Na městském úřadě v Ostrově došlo v letošním roce ke sloučení dvou odborů. Z původního odboru kanceláře starosty a odboru vnitřní správy nově vznikl odbor kanceláře starosty a vnitřní správy. Do jeho čela byl vybrán inženýr Jiří Jiránek, který ve funkci vedoucího odboru působí od 20. května. Do této funkce jsem byl jmenován vedením města na základě ukončeného výběrového řízení. Do něho jsem se přihlásil velice rád, protože myslím si, že v současné době Ostrov je velice hezké místo pro život a v rámci toho výběrového řízení mi byla nabídnuta možnost využít mé zkušenosti víceméně 20leté, protože obdobnou funkci jsem předtím vykonával v rámci státní správy. Odbor kanceláře starosty a vnitřní správy má na starosti zabezpečení veškerých administrativních záležitostí pro starostu města a místostarosty, sekretariát tajemníka úřadu a správu budovy. Dále zajišťuje také úsek legislativní či úsek krizového řízení, požární ochrany a bezpečnosti práce. Dále řídíme personální práci, mám pod sebou pracovníky, kteří řeší informační a komunikační technologie, mám pod sebou správce a zbytek takové ty běžné administrativy, jako je spisovna, podatelna a tak podobně. Kromě toho ještě i propagaci města. Celkem na odboru pracuje 14 zaměstnanců. Současně pro mě účast v tom výběrovém řízení byla velkou výzvou, protože jsem ostrovským rodákem, poté jsem působil v Karlových Varech. Samotná účast a to, že jsem uspěl ve výběrovém řízení, toho si velice považuji. A když při práci na městském úřadu poznáte i, co se děje z druhé strany, to znamená, co připravuje město Ostrov pro jeho další rozvoj, tak pro mě osobně tato práce je velice příjemná a myslím si, že jsem připraven z hlediska své funkce pro město také svým způsobem přispět. Více informací o činnosti odboru a kontakty na pracovníky úřadu občana naleznou na internetových stránkách města Ostrov.